Denčo, já tam mám foťák kolo Hindeního. To bude prdele. Ty Luci, ale Na radši co? méně než Co? Díky to pak pošlem to video. Tak To bych mělo něco mokrého ještě. jako třeba co? Jako třeba vodu nebo tak. však za chvilku bude chcát na záchod. To snad ne, stříkej mu, ne, to Sundy. budeme až potom. To až potom, sudy si to, prosím tě. Já si to sudu. Ještě mu to budete zavidět. To bude sranda. Nemáte někdo zrcadlo? No už mu to stříhá. Nechceš si svlíknout tričko? Ne, to je Pak dobré. budeš vypadat jak Lev Hart. Jak co? Jak lev. Ne. Ty se ještě pěkně loupeš z toho. Jo, tu se loupeš. Chorvatska? To bude dobrý. Já si z nějaké menší nůžky, to máš jako... Jak jsem mi to Ty říkala? vole, představte si, co si myslí asi ta baba u toho bazénu. Tak chcete vědět? Ta už jde radši domů. Denčo, vypadá to normálně? Co ještě vůbec? Denči Jo. se neptej. Co? Já jsem viděla od Líny. Oh, vlasy. No, fakt? Ej, vole, ty mi to děláš dokola, ale... To je zima. Ona Ještě dělá, jestli že si nevzala si to suší pradlo, vole, už takhle se u nás stříhají vlastně. Ale musí to vypadat normálně. Budu chlupatá i víc jak ty. To jde? A jo, potom na mě lítá. Obrate někdo vítr, Bukčo, ty umíš mluvit Bohem. A nebo že, prosím, obrať víc. Vlastně neumí. Neumí. To počasí je velmi zlé. Prosím. Vidíš, už je doleva, už je doprava. Za chvilku bude zleva. Ty vole, na to budu vzpomínat ještě 100 let. Nemisí je. No nahoru to vypadá ne. On to měl všechno tak dlouhé. No ještě. Tam stříháš jenom zadek? Ne, zadek mě nestačí. Mně stačí, Ty jsi žádný zadek. stačí 2 půl. Žiadku pak vyhodím, bo jak si mi to zeptat, co to je. Co říká, nová zima? Nová zima, mami. Mé ložisko v prdeli na to. Na šlapatku. Hej, ale vypadá to normálně, že? Zatím. Jo. Kurně, to budou všude vlasy. No co? No co tu děláte, vole? Vypadá normálně. Nenapadně čuj. Ježíš, Denčo říká natáč. Denčo, ty to natáčíš? Teďka holím vlas. Denčo.